My vás všetkých srdečne vítame na našom dnešnom webinári. Dnes sme si pre vás pripravili tému venovanú slobodnej hre a jej prínosom pre rozvoj dieťaťa. Veríme, že či už ste rodičia, či už ste učitelia, krstní rodičia alebo tety, ujovia, dozviete sa nejaké informácie, ktoré môžu byť prínosné pre vás pri vašej práci alebo pri vašej zábave s deťmi. My na druhej strane máme Justínku, dnešnú lektorku, ktorá bude o tejto téme hovoriť. Justínka, vítaj. Ďakujem a krásny večer také vám všem. Justínka je učiteľka, alebo aspoň bývalá učiteľka, alebo aj súčasná, teraz neviem. Bývala istotne, geológiu si učila a biológiu, že? Teraz sa venuješ tvorbe aktivít a vlastne aj tvojou zásluhou vznikol portál Učíme se venku, že idete ven. Možno by si chcela niečo dodať ešte o sebe? Tak já především moc děkuji za pozvání Marcelce i celému krásným stadům, protože tahle setkání jsou nejlepší, protože to jsou organizace, které mají kolem sebe síť skvělých lidí, ať učitelů nebo rodičů. A vždy jsou to moc milá setkání, takže děkuji za důvěru a oslovení. A myslím si, že to podstatné bylo řečeno, vystudovala jsem učitelský obor, teď už dlouho pracuji ve vzdělávacím centru Tereza, které se zabývá environmentální výchovou. A možná pro současné téma svobodné hry bude ještě důležité, že máme doma 4 děti, 12, 10, 8 a 5 let, z čehož 3 jsou domoškoláci. Takže vlastně tvá reakce, že jsem dřív učila i teď učím, je vlastně správná. My si vlastně, toto je náš druhý webinár a my si vlastně vždy vyberáme témy, které jsou pre nás zaujímavé, či už pre nás ako rodičov alebo pre nás ako učiteľov. Táto téma je tiež, téma slobodnej hry vlastne je tiež jednou z nich. A pri práci s deťmi sa usilujeme nachádzať nejaké správne riešenia na tie rôzne otázky, ktoré nám práca s deťmi kladie. My ako krásne sady sme vytvorili materskú škôlku, a vlastne vďaka súkromnej škole Live Academy vzniklo u nás aj elokované pracovisko, kde vzdelávame deti prvého stupňa. Čiže máme takú maličku malotriedku, máme tam deti od prvého až po štvrtý ročník. A trošku, aby ste opäť sa vniesli do toho nášho prostredia, kde učíme, ako učíme, tak aj dnes vám pustíme také úplne krátke videjko, má 3 minútky. A bude to z hodiny slovenského jazyka. Ako asi u nás vyzerá hodina slovenského jazyka. Tak ťa, Luky, poprosím o pustenie videjka. Ja som si dnes pre vás vybrala rozprávku od Miroslava Saniku. Rozprávku o veveričke Hopkačke. Táto naša rozprávka je veľmi pekná, veľmi milá a konkrétne jej názov je Prečo má veverička Hopkačka huňatý chvostík. Môžeme začať, Ivanka? Tak poď. Ja sa však nemusím padu obávať. Pokračovala veverička Hopkačka. Hňatá babička príroda obdarila hňatým chvostíkom, ktorý mi slúži ako padák. A cieľ hrdoši, by si bol ešte raz neposlednou veveričkou Hopkačkou poklebetil, tá však preskočila z tiekty jedličky na strýka Buka a hneď na to na uja Javora. Kým sa hrdziak hrdoši vzpamätal, už bola veverička Hopkačka ďaleko v hlubinách vlastného zátišia do linky o ňu. Ďakujem veľmi pekne, prečítali ste to naozaj krásne, áno, Alička? Vlastne, aké zviera bol hrdziak hrdoš? Aha, odojdeme aj k tomu, super otázka, výborne. Ak sa chcem opýtať, páčilo sa vám rozprávka? Trieda základnej školy s environmentálnym zameraním sa nachádza v krásnych sadoch. Environmentálna výchova, pohyb, umenie a kultúra sú prepájané so všetkými predmetmi tak, aby cez podnetné zážitky bol zabezpečený celostný rozvoj dieťaťa.
Malý kolektív detí vo vekovo zmiešanej skupine vytvára podmienky pre podporu rozvoja spolupráce, samostatnosti, zodpovednosti, kreativity, komunikačných schopností a kritického myslenia. Výučba prebieha v exteriéri, v prírodnom prostredí a v interiéri budov postavených s dôrazom na ekologické hľadisko. Školský vzdelávací program je zameraný na rozšírené vyučovanie prírodovedných predmetov. Hlavným zámerom edukačného procesu v tejto triede je zvyšovanie povedomia o lesnom ekosystéme a budovanie pozitívneho vzťahu k prírode, k faune i flóre, posilňovanie zodpovedného postoja k životnému prostrediu a k ochrane prírody. Naozaj? Aha, ty vytváraš veľké písané H? Ó, kde sa na to poduje? Super. To má Drvžačík, mužský rok, jednotné číslo. Čiže aké je jeho vlastné podstatné meno? Drvžačík. Drvžačík. A aké je vlastné podstatné meno tejto šišky? Rysula. Rysula. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, boli ste naozaj skvelí a vidím, že vám to ide perfektne. Takže super, zatlieskáme si všetci. Ďakujeme, Lukáš. Ja keď si spomeniem na svoje detstvo, tak mne sa pri spomienkach vybavuje jedna taká príhoda z mojich letných prázdnin. Bola som asi na druhom stupni a bývali sme na sídlisku v panelovom dome a pred nami bolo jedno veľké pole. Keby sme išli autom, tak cestu od začiatku po koniec toho pola prejdeme možno za 3-4 minútky, ale my ako deti sme sa vydali pešo a bol to pre nás celodenný výlet. Nabalili sme si malé rúbsačiky a vlastne deku a putovali sme. A ja vlastne, keď si na to spomeniem, na túto príhodu, tak vlastne mne sa vybaví práve táto téma slobody dieťaťa, že u mňa sa vtedy možno objavil ten pocit tej mojej slobody, zároveň akýsi pocit zodpovednosti, keďže som sa na tú expedíciu musela pripraviť, ale tiež aj pocit takej dôvery, ktorú mi dali rodičia, že nás vlastne nechali putovať a my sme sa vlastne večer vrátili ako deti domov a vlastne všetko bolo v poriadku, spokojné a šťastné. To len na úvod vlastne k tejto téme. A ja ju Stínka vlastne teraz prenechám slovo, aby sa nás ty do tejto témy uviedla z tvojho pohľadu. Ja moc ďakujem a ja bych ráda navázala na Marcelky příběh, jestli budete mít chuť a my bychom byli moc rádi, kdybyste využili chat, který najdete v takové ikonce bubliny v pravém horním rohu. A kdybyste byli tak hodní a napsali nám tam za sebe dvě věci. A to, jaká byla vaše nejoblíbenější dětská hra, na co si pamatujete, na co jste si nejraději hráli ve vašem dětství. Ta druhá věc je, jaké místo jste pro vaše hry měli nejradši. A já uvedu malý příklad. Moje nejoblíbenější hra bylo také putování a zároveň při tom putování se mi v hlavě odehrávalo spoustu nějakých příběhů, fantazií, že moje hra byla dost často v mé hlavě, ale důležitý pro mě byl i potok. To bylo to místo, kam jsem vyrážela nejraději, když jsem už byla náctiletá a to byl pro mě jakoby to nejlepší hřiště. Samozřejmě pak bylo spoustu dalších her a míst, které jsem měla ráda, ale jestli budete ochotní, tak prosím, zkuste teď do chatu si napsat za sebe vaši nejoblíbenější hru a nejoblíbenější místo. Zároveň můžete číst, co ostatní tam napsali, třeba sledovat, jaký typ her vyhrával, jaký typ místa. Já teď bohužel chat nevidím, takže bude moct číst Lukáš a Marcelka a sledovat a třeba se k tomu dostaneme pak v druhé části webináře, kde budeme mít prostor na otázky a budeme moct sdílet víc. Tak a
pro tuto chvíli já si dovolím pokračovat v prezentaci. Tady promítnu dva slajdy, jenom aby vás uklidnila. Téměř všechno, co tady dnes zazní, tak nějakým způsobem najdete na naší webové stránce, kterou se snažíme věnovat svobodné hře. A kdyby vás zajímalo něco víc o naší rodině a jak třeba trávíme naše dny, tak to najdete také tady na webu. My se snažíme podporovat rodiče právě v tom nechat dětem co nejvíc prostoru k jejich volným hrám. A jak Marcelka zmiňovala, pracovně mám na starosti Učíme se venku, kde také se snažíme právě do výuky zapojovat i prvky svobodné hry. Ale teď už skočíme do tématu a to je trošičku ohlédnutí do mé historie jakožto rodiče, protože já jsem vlastně na začátku své rodičovské kariéry byla dost nevzdělaný rodič a vlastně ještě v den porodu jsem byla v kanceláři, protože když pracujete v neziskovce, tak máte pocit, že musíte neustále zachraňovat svět. Takže když se nám pak narodila první Rozárka, tak jsem měla pocit, že to všechno musím rychle nastudovat a byla jsem ten 100% pečující rodič a měla jsem pocit, že musím mít spokojené dítě. Tak jak Rozárka rostla, tak jsem se snažila, abych byla dostatečně rozvíjející rodič a abych každé ono senzomotorické období dostatečně rozvíjela, nakupovala jsem pomůcky, knížky a snažila jsem se všechno to vědět. A pak to u nás v jeden čas, když už bylo víc dětí, vypadalo takhle. A to nejenom fyzicky, ale i psychicky. Já jsem si připadala, že všechny semináře, knihy a pomůcky se jenom hromadí. A naštěstí v té době jsme měli velkou příležitost, že jsme koupili takovou ruinu chaloupky v lese a vydali jsme se jí rekonstruovat, protože Petr, můj muž, rád leze po skalách a to je pískovcová oblast, takže jsme trávili hodně času v lese a zároveň jsme rekonstruovali tu chalupu a tam byla výhoda, že nic tam nebylo. Prostě děti tam neměly záplavu hraček, já jsem tam neměla vybavenou domácnost, o kterou bych musela pečovat. Ze mě se stal rodič pozorovatel. A najednou jsem mohla pozorovat ty hry našich dětí a zažila jsem velké aha, že k tomu, aby ta dětská hra probíhala, dost často stačí, aby my dospělí jsme dětem nepřekáželi. Velké mé aha bylo, že každé dítě si potřebuje každý den svobodně hrát, každé trošku jinak. A zároveň, že když dítě zdánlivě nic nedělá, tak pořád je to součástí nějakého herního vývoje, protože nuda je často onen předskokan té pořádné další hry. A jak jsme tak pozorovali ty naše děti, tak jsme začali víc a víc zkoumat svobodnou hru a začala nás fascinovat. Nejprve jsem začínala já načítat knížky, co jsme o tom našli, tehdy ještě v češtině. A pak se do toho přidal i Petr, muž. A on, když se pro nějaké téma rozhodne, tak většinou se sečte téměř všechno, co na trhu a ve vědě k tomu tématu je. Takže pak se pustil i do anglicky psané literatury a do výzkumů, co. A tím víc jsme byli fascinováni, protože jsme to zároveň v praxi ověřovali na těch našich dětech a pozorovali jsme daleko pečlivěji a citlivěji tu jejich hru. A tak, jak rostla naše důvěra v hru, tak rostla i důvěra v děti a to, co si vyberou za své hry. A nechávali jsme jim daleko větší a větší prostor. Ale je tady takový malý zádrhel, že my rodiče často si představujeme onen důležitý pobyt venku a hraní dětí, takhle jako je naše ta nejstarší Rozárka tady v koši, aby dítě bylo na čerstvém vzduchu, aby se mohlo jakoby prohlížet a vnímat to okolí, ale aby bylo v bezpečí a aby bylo v čistotě. Ale děti ty to často vidí úplně jinak. To jsou malé opičky, které hned od mala chtějí objevovat, prozkoumávat, překonávat překážky. A i když se ten starší sourozenec snaží je trošku chránit, tak oni to berou dost z nevolí a chtějí prozkoumávat. Když je dobře vybavíme, a nebo když připravíme dostatečné zajímavé a bezpečné prostředí, tak je můžeme už opravdu od toho malého věku nechávat ty ochutnávat ten svět. To si samozřejmě nemůžeme dovolit třeba ve městě, ale když najdeme vhodné místo v čisté přírodě, tak je to skvělé. Děti od malička, to asi tušíte, jsou i objevitelé a nezajímá je jenom příroda, ale i to, jak funguje to kolo. A
co to tam pod tím autem je. Milují práci s nářadím, zvlášť pokud mohou vás nebo jiné dospělé sledovat s nářadím, tak chtějí s ním pracovat. A nechtějí ony náhražky, které nám zase nabízí hračkářský průmysl, ale chtějí skutečné nástroje. A tady jenom malá odbočka. I vědci, kteří tady tu tématiku zkoumali, pozorovali, že v těch kmenech, které dnes ještě žijí takovou tou lovci a sběrači kulturou, tak dětem dávají rovnou hotové ostré nástroje, jenom často třeba zmenšeniny pádla, zmenšeniny luku, šípu, ale aby to bylo funkční, aby to dítě skutečně se s tím mohlo pracovat. Zároveň ty děti můžou neustále vidět jiné dospělé, jak s tím pracují, takže si můžou nakoukat tu bezpečnou manipulaci a vlastně postupně tu dovednost získávají. Nebojíme se hned dětem dávat. Další tady na té fotce chci ilustrovat, když jsme tuhle sdíleli na Instagramu, tak tam byla záplava reakcí od maminek, jak prostě milovali hru stavění tady těch krásných domečků, jak tam trávili hodiny a hodiny. Ale jak už tady zaznělo, každé dítě je jiné a velká většina dětí vám bude se vrhat spíš do her, které jsou mnohem divočejší, hlasitější a takové bouřlivější. Dětská hřiště, když mohou, děti mají tu možnost, tak jsou často i trošku nebezpečná, trošku taková živá, neustále se mění. Často v nich děti používají pomůcky, které jim třeba pořídíte, úplně s jiným účelem. Vymyslí si, prostě ta hra je dovede do úplně jiného světa a jiného použití. A krásně se tady rozvíjí kreativita. Že je skvělé je v tom nechat, pokud neubližují sobě nebo svému okolí. Často v té svobodné hře, nebo volné, nestrukturované hře, jak budete chtít ji nazývat, je i spousta učení a objevování, jak svět funguje. Protože můžete si koupit kuličko dráhu, která je vyrobená, dokonalá, všechno na sebe sedí. A nebo můžete nabídnout dětem, aby si takové kuličko dráhy vyrobili z přírodnin, venku na prkně, které je trochu nahnuté, nebo někde v pískovišti. Porovnejte, co chce od dětí víc konstrukčních dovedností. Jestli ta hotová, koupená hračka, která do sebe zapadá, anebo to, co je nepravidelné, různorodé, a děcka musí zapojit mnohem víc dovedností, plánování, překonávání překážek. Samozřejmě, jakmile je ta různověká skupina, tak je to skvělý tahoun pro ty menší, protože oni hned napodobují ty starší a můžou růst rychleji. Další příklad hry na Indiány. Jedno léto jsme se díky knihám zamořili do téma Indiánů a začali jsme tvořením malé indiánské vesnice. Já jsem si myslela, že u toho zůstaneme, ale děti chtěly ještě vyrábět indiánské ozdoby. Tak já jsem se nadchla, hrozně jsem se těšila, ale pak jsem to dodělávala já, protože naše děti příliš nebaví nějaké dlouhé vyrábění, ale co je baví vtělit se do toho daného kmene nebo jakéhokoliv jiného bytosti a začaly tam probíhat velice rychlé, hlasité, divoké indiánské hry. Tak děti potřebovaly koně, aby mohly utíkat prérií, takže si vymysleli dostatečně rychlé mustangy. A vlastně zase mi ukázali, že ta má představa hry byla trošku mimo jejich záměr. Jiné období, když jsme zkoumali dobu kamenou, tak jsme si vyprávěli o lovu, životě a tak dále, ale co myslíte, že děti bavilo úplně nejvíc? To je návodní obrázek. Ano, pohřební kultura. Každé z našich dětí chtělo být pohřbeno a užít si ono všechno, co ta hra kolem toho přinášela. Je to jenom k ukázce, že my dospělí často tu hru vidíme trošku jinak než děti. A než si budeme víc povídat o tom, co hra je a co všechno nám přináší, tak možná ještě zkusím dát slovo Marcelce, jestli tady v té úvodní části má nějakou poznámku, než se pustím do další části, už na to myslím. Tak mi tam zaujalo veľa vecí, to ako si napríklad vravela o tých skutočných nástrojach, o tých plastových náhražkách.
Vlastne to vidíme aj my u nás v škôlke, že to deťom dovolíme pracovať s tými skutočnými nástrojmi. Tak my máme takú jednu remeselnú dielňu, voláme ju Horec, máme ju kompletne vybavenú, čiže máme tam aj tie pílky, aj tie kladivá, aj klince. A jasné, že na začiatku deti dostanú to vysvetlenie, ako s daným nástrojom pracovať, ale vlastne dovolíme im si to skúsiť, nech teda naozaj pracujú s tými skutočnými nástrojmi. Ďakujem. Ne, promiň, ešte povídej. Nie, v pohode môžeš. No, to mi přijde ako nejlepší cesta, protože už v tom mladém věku děti o tom mají ohromný zájem. A vlastně dle zkušeností i tady ze školek z Čech, které se věnují třeba nějaké tvořivé hře nebo polytechnické výchově, tak se ukazuje, že naopak děti, které měly možnost s tím nástrojem nebo nářadím v té dílně pracovat odmala, tak tam je méně zranění než dítě, které se najednou dostane ke kladívku nebo k pilce nebo zahradnickým nůžkám. Protože to dítě se vlastně postupně učí, v čem je ten nástroj výhodný, v čem je nebezpečný a vlastně pomalu s ním roste. Podobně jako víme, že doprava je nebezpečná, ale přesto se snažíme ty děti postupně učit, jak se v dopravě pohybovat, jak třeba se naučit na kole jezdit v bezpečí a pak vyběhnout nebo vyjet, až když to umím, do té opravdu náročné dopravy a na silnici. Takže tak je to z nástroji a vlastně když my dáme dětem tu plastovou pilku, tak oni i když napodobují to, co viděli třeba u tatínka nebo maminky, tak vlastně nemůžou dosáhnout stejného výsledku. A vlastně něco je to, jako kdyby jsme jim lhali, že jim dáme nástroj, který to má dělat, ale najednou to nedělá. A oni můžou mít pocit, že selhávají, protože prostě se jim to nedaří. Takže i tady v tom je taková skrytá vlastně nevýhoda všech těch plastových udělátek. A víc o tom píšeme v knize, kdyby to někoho lákalo. A teď, jestli dovolíte, tak bych jenom rychle prošla. Já myslím, že všichni to tušíme, ale přijde mi to přesto moc fajn se podívat na to, jak se mění dětství dnešních dětí. A jste si všimli, buď ne u svých dětí, ale u dětí v okolí, že mizí takové ty úplně jednoduché hračky. V závislosti na tom mizí i obyčejné hry. A ukazuje se, že velký zájem na tom má hračkářský průmysl, který začíná být opravdu velký hráč na celosvětovém trhu ekonomickém. A ten se snaží nás rodiče i učitele přesvědčit, že děti k tomu, aby se rozvíjeli a rostly, potřebují co nejsložitější pomůcky a co nejvíc pomůcek. Vlastně postupně a vytlačují ty jednoduché kameny, šišky, klacky, protože na tom nikdo nevydělá na sadě klacíků. A vlastně ve hře je zase výzkumy ukázaly, že čím jednodušší jsou pomůcky, ty hračky, tak tím variabilnější hra je, kterou děti si o tom dokáží vymyslet. Ale jakmile jsou děti dlouhodobě zahlceny hračkami na jedno použití, tak pak se u nich pomalu ztrácí ta dovednost vymyslet si hru z kameny, klacky, vodou, pískem a tak dále. Můžou to dohnat a znovu si to vytvořit, ale chvilku jim to trvá. Další to je asi jasné a nevím, jak vy teď máte s distanční výukou, ale my v Čechách už ji máme velmi a velmi dlouho a tam ohromně další, jako víc a víc narůstá čas z médií a zase ta média dost silně vytlačují onu obyčejnou svobodnou hru. Další je, že mizí čas venku. O tom jste si povídali asi trošku minule. Tady jenom připomenu, tenhle obrázek je z kampaně Free the Kids, Osvoboďte děti, která je takový krásný video na YouTube, kdy američtí vězni z věznic s nejvyšší ostrahou, kteří mohou chodit 2 hodiny ven, tak popisují, jak je to pro ně nejkrásnější část dne. A pak je jim řečeno, že děti americké jsou v průměru méně než hodinu denně venku. Tam u těch drsňáků je vidět velká emoční reakce, že se s tím něco musí dělat, že děti patří ven a tak dále. Je to moc hezký dokument, když tak se na něj podívejte. Tady jenom srovnání, nevím, jak je to na Slovenské republice. My jsme měli jediný výzkum na toto téma v roce 2016, že každé druhé české dítě tráví už méně než hodinu denně venku. To je včetně cest do školy, na nákup, na kroužky.
Zároveň velice narůstá nadváha i obezita, problémy s ADHD a tak dále a vládne ono bezpečné a čisté dětství. Zase chemický průmysl nás rodiče se snaží přesvědčit, že musí být dítě téměř v dezinfekčně čistém prostředí. A to poslední je asi pro naše téma nejdůležitější, že současná generace dětí má čím dál méně a méně času, o kterém si může rozhodovat a ve kterém může pověnovat té své volné hře. A minule jste si povídali asi o těchto dvou knížkách, které jsou volně ke stažení. Děti venku v přírodě, ohrožený druh, ta se věnuje, co přináší pobyt a hra dětí venku, nebo Tajemství školy za školou, ta se věnuje přínosům učení venku. Já tady o nich nechci mluvit, ale jenom pro tohle téma nám právě chyběla kniha zaměřená na onu svobodnou hru, co všechno to přináší. A bylo nám líto, že na českém i slovenském trhu je vlastně málo literatury, které by ukazovalo, jak zásadní je ona obyčejná dětská hra pro rozvoj dětí. A teď jsem si pro vás připravila, možná zase dám prostor Marcelce, než se vrhnu na další blok. Nemožno len... Aha. Vzala som si kameru omylom. Nemožno, keď si tam mala taký jeden slide o tých médiách vlastne, ako dnes deti sú zahltené médiami. My sme sami sa v škôlke stretli s tým, že prišiel malý chlapček do škôlky a nechcel jesť. A jeho rodičia nám povedali, že jediná šanca, ako bude jesť, je, že mu dáme mobil a pustíme mu nejakú hru. Že oni to tak doma robia. To samozrejme nebol náš prístup, tak sme sa snažili potom hľadať nejaké iné riešenie, aby to dieťa jedlo, bez toho teda, aby sme to pustili. To len na doplnenie tej oblasti, o ktorej si teda ty hovorila. Ale vlastne ty aj sama v knihe píšeš, že odrezávať deti od médií, vlastne je to technika, ktorú potrebujeme všetci a budeme ju čím ďalej viac potrebovať. Ale treba reálne určiť, kedy ich k nej pustiť, v akom období dňa a asi aj nejaký čas diferencovať, že koľko áno, koľko nie. Takže. Vile, ja věřím, že sa tady k tomu dostanem v otázkách, nebo tohle téma vždycky sa v otázkách objevuje. A děkuji, že jsi to zmínila. Ano, i naše děti jsou na počítačích a pak se můžeme dostat k tomu, jak reálně to třeba u nás funguje. Ale tady je, myslím, vhodná příležitost říct takový hezký citát právě od Petra, který mi řekl, že vlastně současný svět potřebuje děti obojživelníky. Děti, které se budou cítit ve virtuálním světě dobře, ale zároveň v tom skutečném světě jako doma. Vlastně budou umět propojovat funkčně tady ty dva světy, aby jim bylo hezky i v tom, i tomu světu okolo nich. Takže děkuju tady za to doplnění. A teď už bych skočila k té svobodné hře a jak my jako rodiče, případně učitelé, ji můžeme dětem usnadnit, protože právě současný svět jim ji víc a víc omezuje. Takže tady jsem jenom chtěla ilustrovat, že nemusíte mít ovci, nemusíte mít zvířata, ale jde o to, že hra dětí je mnohem různorodější a zajímavější, když jsou děti v přirozeném reálném světě, který se mění, na který může reagovat. A je jedno, jestli to je uvnitř nebo venku, ale pokud jste venku, tak musíte pak, nebo nemusíte tak moc uklízet, děti nejsou často tak hlučné a tak dále. Takže je lepší vyrážet ven, protože tam roční období vám nabízí každý den téměř nové pomůcky, nové podněty. My často říkáme, že venku máte interaktivní učebnu, která se vám aktualizuje každou vteřinu. Těm dětem a jejím smyslům nabízí pořád víc a víc, protože děti se narodí s daleko silnější schopností vnímat všechno, co je kolem nich. A vlastně často domácnost mají hrozně rychle okoukanou, všechny hračky mají okoukané. A teprve, když vyrazíte ven, tak tam oni můžou stíhat nasávat víc a víc. Takže pokud máte pocit, že děti se doma nudí, vyražte ven. Tak co je zásadní, a na to se často zapomíná na dětských hřištích, tak je volný materiál. Pokud děti nemají dost volného materiálu, tak začínají boj o zdroje a ty jejich hry nikdy nejsou tak zajímavé, konstrukční a různorodé.
Takže opravdu volný materiál a je jedno, jestli to jsou krabice, cihly, písek, voda, zase přírodniny a tak dále. Nemusí toho být moc, ale mělo by to součástí her hřiště být. Tady příklad doma, pokud děti potřebují, nabídněte jim židle, stoly, deky, polštáře. Domluvte se, že to pak zase uklidí na své místo nebo jim aspoň pomůžete a postupně ten návyk naplňujete. Samozřejmě lepší je vyrazit ven. A naše, my máme teď hektarovou zahradu a naše děti si samozřejmě vyberou, mají tady spoustu zajímavých herních prvků, ale oni si vyberou dědovo skladiště, protože to je prostě nejzajímavější. Tam mají víc výzev, víc materiálu a je to i takové divočejší, rizikovější. A nebojte se dětí nechat to svoje hřiště neustále předělávat. Často my dospělí jim postavíme takové pískoviště, k tomu houpačku, nějakou prolejsku a tím máme pocit, že jsme jim udělali dost. Ale oni potřebují nějaké právě volný materiál, který si můžou přesouvat, skluzavku, která je jednou na stromě, jednou na bednách. A tak, jak roste zodpovědnost a sebehlídání dětí, tak roste i složitost jejich hřišť. To je důležité, si jako my dospělí na to zapomínáme, že pro děti u většiny her je důležitější proces než výsledek. Je typ her, jmenuje se takzvaný mastery play, ovládací hra, kdy je pro děti zásadní dokončit ten výstup, ale to je jeden typ zhruba 16 typů volných her a většina jich je opravdu zaměřena na ten proces. Další, na co bychom neměli zapomínat, je role průvodce. V Anglii a ve Skotsku vznikla nové zaměstnání, takzvaný herní průvodce, a to je dospělý, který pomáhá dětem, které jakoby zapomněli si hrát, se znovu ponořit do hry. A ten herní průvodce, jeden z důležitých věcí je, že by uměl umět zmizet. Takže dítě, které neví, jak si hrát, tak ono třeba jednou připraví kyblíček, lopatku, nebo ukáže nějakou hru a pak zmizí, jakmile to dítě se zanoří do hry. Já dřív, když jsem byla ta rozvíjející maminka, tak jsem pořád vymýšlela, co a tady jsem se snažila dětem ještě zlepšit ty silnice a tady ten domeček. A jak oni rostly, tak mi vlastně ukázali, že tohle nepotřebují. A že své nápady si mám nechat pro sebe, že umí si to zvládnou. A pak jsem byla moc ráda, že vzniklo Učíme se venku a tam já jsem mohla dávat ty nápady jiným učitelům. Oni byli rádi a mé děti byly zase rádi, že já už jim do hry tolik nesasahuji. Další, co je důležité si jakoby uvědomit, že když my jsme zvenku, ve hře i doma s dětmi, tak oni víc než to, co my k ním říkáme, vnímají naše emoce a to, jakou máme vlastně stavbu těla, mimiky a tak všechno. A třeba to, jak nám je venku hezky nebo v jejich hrách hezky, tak oni hrozně rychle vycítí. Takže často musíme nejdřív uklidnit sebe jako rodiče a pak třeba začít pomáhat dětem řešit nějaký herní problém. Další, to je taková zajímavost, kterou jsme se dočetli v knihách, nebo Petr, a pro mě to bylo velké aha, že se zjistilo, že jak u malých opiček v pralese, tak u dětí na hřišti hra probíhá plynuleji, pokud je tam jeden dospělý, který ale nedělá takovou tu surikatu, která neustále hlídá děti, co dělají, ale třeba si okopává svou zahrádku, nebo si něco čte, plete, cokoliv, dělá něco svého, ale ty děti i ty opičky věděly, že tam ten dospělý je a může je informovat, pokud z toho pralesa by přišlo nebezpečí. A tím pádem oni mají nižší hladinu adrenalínu v krvi a tudíž i ta hra probíhá plynuleji a klidněji. Takže tady opravdu je důležité znát tu svoji roli a ne vždycky aktivně dětem tu hru řídit, pokud to potřebují přijít, pomoct a pak zase zmizet a stát se jakoby součástí toho herního vybavení. Ale tady navážu na Marcelky případ, že jakmile děti rostou, tak mají v sobě zase program osamostatňovat se. A tam jsou rády, když mohou v rámci toho prostředí se dostat někam, kde na ně ten dospělý nevidí. A můžou rozvíjet to sebehlídání, sebezodpovědnost. Takže nejprve je to nějaký keř, kam ty děti zalézají a dospělí je nevidí. A není to z důvodu, že by si tam chtěli dělat nějaké vylomeniny, ale protože si zvykají, teď mě nikdo nehlídá, musím to zvládnout sám. A pak vyráží třeba na nějaké procházky, na nějaké vzdálenější místa. A jeden zajímavý výzkum v Anglii, udělali hřiště, kam zakázali chodit rodičům. Sledovali,
A výrazně se snížilo množství zranění na tom hřišti, protože děti najednou věděly, že když vylezou na ten strom nebo na tu houpačku, tak tam nebude ten rodič, který je bude jistit a musí se hlídat, takže lezli na nižší místa a více hlídali. Další, zase jsme u těch nářadí, ale nejenom v nářadích. Učme se předávat dětem jak ve hře, tak v učení zodpovědnost. Postupně, tak jak my poznáváme děti. Pokud jsou to naše děti, tak my si je máme, známe je mnohem lépe. Pokud jsou to naše děti ve třídě, musíme chvilku je pozorovat a zjišťovat, co kdo zvládne. Většinou, když je tam nějaký akčňák, který dřív něco dělá, než přemýšlí, tak u toho, na tom výletu jsme u něj, nebo ho bereme do míst, kde to nevadí, že nejdřív jde do akce, vyzkouší a pak přemýšlí. Další, dostaneme se k tomu později, ale je dobré o tom vědět, že zhruba 10% volné hry děti každý den věnují bojovým hrám. Co to znamená, si řekneme, za chviličku. Tady taková malá poznámka, že často se říká, že když děti bádají, že si hrají, ale zase výzkumy ukázaly, že pokud dítě přijde na nové prostředí, a stejně je to i s tou malou opičkou, tak oni nejdřív, v jejich mozku to není styl hra, ale v jejich mozku je to průzkum prostředí. Co kde je, co je nebezpečné, co, jak funguje, jak se co chová. A teprve, když si zmapují to prostředí, tak se přepnou do toho flow a začnou si hrát. Teďka bych vás seznámila s pár osobnostmi, ale zeptám se ještě Marcelky, jestli by měla nějakou poznámku. Ani možno... Nemusíš? Nie, ty si opäť v knihe si tak príjemne spomenula také vety, ktoré vlastne mi evokujú, že áno, my dospelí ich často používame. Niečo, že poriadne seď, poriadne jedz a vlastne aj poriadne si hraj. Áno, áno. Áno, často vlastne ty naše inštrukcie sú... vlastně dost návodné a některé děti je poslechnou a z toho stromu skutečně spadnou. A je moc hezké, někdo si dal takovou práci, právě tady ty věty jako nepadej, nechoď tam, neskákej tam, přepsal na věty, které spíš dětem pomůžou prozkoumat ten terén, protože opravdu jsou typy dětí, které nejdřív skáčou a pak přemýšlí, co by se mohlo stát, ale postupem se to učí, jak rostou. Ale aby mohli dorůst, tak vy se jich můžete ptát. Prostě vidíš, tahle větev je suchá, nebo tamhle ten kámen je mokrý, všim si z toho, možná to bude klouzat. A vlastně pomáhat popisovat těm dětem to, co vy vidíte, ale oni si toho možná nevšimli. A vy jim pomáháte tu dovednost rozvíjet, místo toho, abyste je neustále zastavovali. Já si často děti představuju jako řeku, kterou jakmile přehradíte, všechno jim budete zakazovat, tak ona odteče někudy jinudy. A vy... Pokud je to potřeba, tak vlastně ten tok té řeky se snažíte nastínit tam, kde to nebude vadit ani té řece, ani tomu prostředí. Takže když nemůže skákat tady, tak mu nabídnout nějaké jiné místo, kde může skákat. A tím ho postupně rozvíjet v tom odhadu. A teď jenom takové rychlé seznámení. Pokud by vás zajímaly takové skvělé osobnosti herního světa, tak zase vás odkážu na stránku svobodnahra.cz/teorie, nebo ještě víc jich je v knize. A jedno je osobnost Peter Gray, v češtině je kniha Svoboda učení, Free to Learn v angličtině. A on vlastně vyzkoumal to, že nebo jeho hypotéza je taková, že aby si děti hrály, tak je to základní biologická potřeba. Tak jako jíst, spát, mít nějakou rodinu a další, tak hrát si je opravdu něco základního. Co když odstraníme, tak ty děti pak trpí. Další, to je oblíbenec Petra, Melvin Conner, to je vědec, který propojuje výzkumy z antropologie, z pediatrie, z medicíny, ze spoustu vědních oborů a on vlastně vyzkoumal to, že čím je savčí druh moudřejší, chytřejší, tak tím víc času věnují jeho mláďata hraní. A že to je pravděpodobně nějaká evoluční vývoj nebo výhoda. Protože proč by jinak příroda tolik energie věnovala tomu, že lvíčata, štěňata, kytovci a další věnují velkou část dne hraní, místo toho, aby hledali potravu. A na to hned odpovídá Stuart Brown, skvělý pan autor, doporučuji jeho video, když tak u nás na webu.
A on vlastně má teorii, že hra je něco, co vymyslela příroda k tomu, aby náš hodně složitý mozek se naučil propojovat a aby poskládal sám sebe a lépe pracoval. A opravdu jsou výzkumy třeba u dětí z rumunských sirotčinců, já to zase zjednoduším někdy až moc, tak případně v knížce se dočtěte víc, kde bylo prokázáno, že děti, které neměly možnost si hrát ve svém dětství, tak měly stejný počet synapsí, ale neměly je tak silně propojené jako děti, které si normálně mohly hrát. Právě ta silná intenzita hry je pravděpodobně to, co nutí ten mozek prosílat si ty jednotlivé synapse, propojovat to a mít to tam všechno rychlejší. Hodně jsem to zjednodušila, jestli tu je nějaký neurolog, tak mě klidně kamenuje, a případně víc je v knize podrobněji popsáno. A poslední je osobnost Jak Panksepp, úžasný pan vědec, který zkoumal potkany. Třeba přišel na to, že potkan, když ho hlechtáte, tak se umí chechtat, jenom naše ucho to neslyší, ale protože oni je sledovali na přístrojích, tak to dokázali rozeznat. A on jakoby prokázal ve svých výzkumech, že pokud ty malé potkany odebírali z té skupiny ve chvíli, kdy si začali hrát, takže ty malé potkaní děti měly normálně sociální kontakty, jenom si nemohli hrát, tak když pak vyrostly, tak byly agresivnější, nervóznější a hůř si hledali partnery. Tam prokázal, že vlastně hra je zásadní pro rozvoj sociální inteligence u nějakých skupinových vyspělých zvířat. Tady, kdyby někoho lákalo shrnutí, jaké všechny přínosy, já je tady nebudu zmiňovat, protože nemáme tolik času, tak co přináší kontakt dětí, nebo kontakt pro děti s přírodou a svobodná hra, spoustu věcí se opakuje, něco je tam speciálního, ale zkusím dál, jenom takový příklad, že naše děti, už jsem to zmiňovala, netvoří nějaké jako detailní, skvělé, propracované výtvarné techniky. Tady to je velikonoční dílna a můj záměr bylo vytvářet prostě malovat hlínou. A malovat hlínou i na vyfouklá vajíčka, ale děti to vždycky posunou dál. Jakmile vy jim dáte jenom nějaký jakoby nápad a oni to rozvíjí, takže děti přišly na to, že do těch kraslic se dá zaschlých vyškrabovat a když do toho vyškrabujete, tak vám vzniknou mnohem zajímavější vzory a vznikly skvělé bahenní kraslice a tuhle výtvarnou techniku další den se učili dospělí od dětí na už obarvené vajíčka. Takže tady je příklad, že když my neřídíme ten čas dětem neustále, tak jsme obohaceni. Další, co je moc dobré si uvědomit, že děti hru používají i jako terapii. Tady malý příklad, když byly děti malé, my jsme neměli televizi, moc se nedívali na filmy, a díky bratranci viděli v docela malém věku, podle mě, kus Hvězdných válek. A měli z toho jako silný nadšený zážitek, ale týden na to v naší kuchyni pořád se stříleli, pořád tam někdo se vyháněl z galaxie a tak dále. Já jsem si říkala, tyjo, tak teď jsem jim zkazila život na celý život. Budou mít jako silné zážitky negativní, protože pořád to téma tam bylo silně, i když utírali nádobí. Ale vlastně za ten týden to odeznělo a už se to znovu neobjevilo. Podobný příklad Sára, naše třetí, byla u paní zubařky, nic moc se jí nestalo, ale byl to pro ní opravdu silný zážitek. A ona pak přišla do své blátivé kuchyně, vzala dvě věci, které s tímhle záměrem nikdy nepoužila a hrála si na paní zubařku a říkala, neboj, nebude to bolet, bude to jenom chvilička, vydrž. A vlastně dvě hodiny si na to hrála, odehrávala si znovu ten zážitek, pak ty věci odložila a už se k tomu nikdy nevrátila. A podobně se to tak ukázalo v knihách o otroctví, případně o hře dětí v holokaustu, kde bylo prokázáno, že tam zase hra fungovala jako terapie a děti si tam odehrávaly nějaké silné zážitky. Ty hry někdy můžou vypadat drsně, ale pokud ty děti máte napozorované, tak víte, že to je v rámci té bezpečné hry. Když se dostáváme k bojovým hrám, už jsem říkala, že zhruba 10% během prvního stupně to může ještě narůstat na větší procento, ale kdybyste si o nich chtěli něco přečíst, tak buď u nás na webu v knížce, anebo si zkuste vygooglovat Ruffle and Tumble Play.
A jsou to u nejmenších takovéto bafání, lochtání, vyhasování, případně nějaké honící hry, takový ten hravý boj jako wrestling. A když se zeptáte dospělých, jestli dokáží oddělit, co je bojová hra a co je agresivita, tak my dospělí často nevíme. A když se zeptali vědci dětí, tak téměř všechny děti měly jasně poznatelné, kdy je to hra a kdy už je to nepříjemné, kdy je to ta agresivita. A tady jenom takové malé shrnutí, že opravdu bojová hra není tak, když si jedno dítě z něho udělají bělocha, ostatní jsou indiáni a přivážou ho a ten běloch s tím nesouhlasí. Tady všichni by měli být s tím v pohodě, je to dobrovolná hra. Často ty pravidla se mění podle těch hráčů, kteří tady přibývají. Co je moc zajímavé, tak k bojovým hrám si často vybírají děti své největší kamarády. Právě proto, že jsou na sebe napojení a vědí, co si můžou a nemůžou dovolit. Je to pro ně hodně bezpečné. Takže pokud se dvě děti rvou o hračky, nebo děti ve třídě si něco vyřizují, tak to pravděpodobně není bojová hra, ale něco si vyjasňují mezi sebou. A co je zajímavé, pokud je tam nějaký dospělý nebo silnější, tak když je v bojové hře, tak přirozeně pracuje s nějakým omezením a nepoužívá celou svou sílu. A bylo prokázáno, že děti, které se dostatečně mohly věnovat bojovým hrám, tak skvěle rozvíjely empatii, vciťování a schopnost poznat, co už je pro toho druhého nepříjemné a co ne. Někdy samozřejmě přestřelí, ale to ve hře se stává a většinou to ta skupina nebo ta dvojice krásně zvládnou. Takže možná jste viděli, když je jedno dítě, tak má potřebu s klackem švihat a něco ničit. Tak pokud to není nějaká terapeutická hra, kdy si vypouští přetlak, tak dost často to může být hra, kdy si představuje ve fantazii, že s někým bojuje. Tady je skvělé u dětí vymyslet nějaké místo, třeba na podzim, když jsou už uschlé kopřivy, tak to je skvělý protihráč a můžete tam vyslat děti, ať je sešvihají. Skvělé je mít sadu polštářů na polštářové bitvy a ať v domácnosti nebo ve třídě, když cítíte, že to na vás jako jde, že už je tam hustá atmosféra, tak si dát 5-minutový boj někde v posteli nebo na koberci a pak jsou všichni občerstvení. Další, co jsou hry ve fantazii, hodně honící hry, skovávací hry, vyrábění nějakých bojových nástrojů, které ale, nebo na zbraní, ale děti střílí na nějaký terč, ne na sebe, ale jakoby prožívají ten stres, to nebezpečí, to dobrodružství. To je tady u těch her důležité. Samozřejmě nějaké šermování, téma lovců a sběračů, rytířů, lovců, mamutů, indiánů, to všechno se tady krásně zúročí. A často dávám takový příklad, představte si, když přijde třeba tatínek nebo maminka z práce, jsou unavení, jdou a lehnou si někam na kanape a otevřou, ukáží bříško. Co to je signál pro děti? Je to takzvaná ta herní nahrávka, kdy vy ukazujete bříško, signál chci si hrát, často to dělají třeba psy nebo štěňata, no a na toho rodiče se děti vrhnou a samozřejmě začnou si užívat buď bojovou nebo jinou hru. Co je také důležitý signál, při té bojové hraní mají děti jakoby rozesmáté obličej, mají pozitivní grimasy. Není to tak, že byste viděli agresivitu a nějaké rozčílení v té jejich tváři. Často to úmyslně přehrávají, mají tam silná gesta, silné hlášky. A druhá hra, o které bych vás ráda řekla, protože jako o bojových hrách se moc neví v našich rybnících, tak se moc neví o hluboké hře, nebo takzvaně v angličtině deep play. A jsou to hry, kdy děti potřebují prožít riziko. Každé to dítě si samo stanovuje, jaké to riziko bude, kde bude. Pro někoho to je seskočit ze schodu, někdo potřebuje přeskočit potok. Ale jde o to, že dítě si samo pomocí té hry posouvá svoji míru rizika a nějaké důvěry v samo sebe. Takže někdy se vám může zdát, že zvlášť některé typy dětí k tomu mají tak jako naspídováno a kdekoliv něco takového testují, ale opravdu si to často potřebují otestovat, ošahat. A někdy třeba mladší dítě je víc akční než to starší a vy můžete s tím nějak pracovat a nějakým pomáhat to rozvíjet společně. Takže opravdu děti jsou odborníci na hraní. Pokud mají dost času od malička si rozvíjet tu svobodnou hru, tak vlastně všechno vědění už, jak si hrát, mají v sobě. My někdy jim do toho až příliš zasahujeme. A tady, jestli vás mohu požádat,
abych já tady na vás nechrlila stále. Jestli byste zkusili do chatu napsat podle vás 3 největší zloděje svobodného hraní. Můžete je mít u vás doma, můžete je mít ve školách, můžete mluvit obecně o naší kultuře, ale zkuste si tipnout, co jsou největší ohrožení nebo co nejvíc zastavuje svobodnou hru dnešních dětí. Já dám chviličku čas. Možná já ti ja by som len, ty ako si vlastne hovorila o tých hrách, kedy deti potrebujú prekračovať nejaké svoje hranice, tých hrách, ktoré sú spojené s istým druhom rizika. Ja si vlastne spomínam na takú jednu príhodu u nás v škole. My máme školu a hneď máme lesík vzadu a po jednej výchrici tam bolo veľa popadaných stromov. A bola tam taká borovica, mala padnutý kmeň a bola pomerne vysoko. A vlastne ako sme sa tam prechádzali s deckami, tak jeden chlapček tam na ňu vyliezol a chcel po nej prejsť, mala možno 20 metrov. A tým, že to bolo pomerne vysoko, tak mala som najskôr obavu ho nechať samého, ale on mi to povedal tak jasne, že neboj sa, ja to zvládnem. Že ja som vlastne pochopila, že ja tam vnášam tú obavu alebo ten strach. To dieťa to má dávno vyriešené. On mi dal najavo, že to zvládne a ak by som ho nepustila, tak ako keby znižím tú jeho seba dôveru alebo niečo podobné. Hej. Tak ja som potom samozrejme stála pod tým stromom a dávala som pozor, ale vlastne musela som ho nechať prejsť, lebo on to vedel, že to vlastne dokáže. Jo, to děkuju, to je nádherný příklad a ukazuje hned několik věcí. A to je to, jak vlastně je důležité, jako já jako dospělý, cítit tu dovednost a schopnost toho dítěte, jestli je kompetentní a zvládne to. Protože zvlášť, pokud to dítě neznáme a třeba mělo hrozně cukru, dlouho se nehýbalo, takže je jakoby naspídované, potřebuje vypustit páru, tak u těch dětí je opravdu dobré je jako nejdřív hlídat a vzít je na nějaké bezpečné prostředí, kde si je můžeme okoukat. A pokud máte potřebu je zastavit, tak klidně říct, prostě tohle teďka dělat nemůžem, ale je důležité to dětem odůvodnit a klidně právě říct to, já se o tebe bojím, nebo já si to teď netroufnu, protože třeba nejsem tvůj rodič, nebo prostě počkej, až se ti budu moct věnovat, teďka musím řešit něco jiného. A ne zastavit to ve chvíli, to nezvládneš. To je moc nebezpečné, tam děti nelezou. Ale vlastně popsat to, co se děje u nás na té straně našeho hřiště a pak to dítě nemá pocit, že ono selhalo, ale prostě akceptuje pravděpodobně to, že já s tím mám problém a pravděpodobně máme nějaký vztah, který je v tom silný. A ta druhá věc je, a to je ta dětská skupina, která je obrovský motor, budeme o tom pak mluvit, a vlastně děti, které jsou třeba bázlivější a je to úplně v pořádku a rozhodně bychom je neměli nutit, aby něco do toho rizika šli, aby si něco testovali. Prostě jakýkoliv tlak tady nemá smysl. Ale když oni vidí, že ty ostatní děti to přežijí, tak jim to často pomůže, že třeba za týden to sami zkusí a vylezou si na ten strom metr a pak se zase vrátí a další týden zkusí další metr a to jim bude stačit. Ale vlastně tam ten vzor a to, co vidí, že ta skupina zvládne, tak velmi jim pomáhá. Tak a já doufám, že už jste měli dost prostoru si zapsat zloděje. Ano, máme tu odpovědi, tak super. Jasné, počítače, televízory, mobilné telefony, PlayStation, iPady, hotové hračky, hotové príbehy, bezpečně upravené dvorčeky a bezpečně upravené domácnosti. Super. Potom naša kritika, naša nedôvera. Potom, čo tu máme ďalej, opäť sa to opakuje, internet, organizácia hry. Keď my detskú hru prerušujeme. Super. To bude asi. No, je vidět, že vlastně tenhle webinář vůbec nepotřebuje, takže byste to mohli Marcelce přednášet vy. Takže skvělé, díky.
Já teďka představím naše zloděje svobodného hraní. Tohle teda výjimečně není z žádného výzkumu, protože takový výzkum jsme nenašli, ale je to nějaké naše pozorování, tak jak máme možnost sledovat naše děti nebo děti v okolí, případně nějaké školní. A vnímáme to, že největší zloděj dnešních dětí, který je okrádá o svobodnou hru, je příliš organizovaný čas. My jako rodiče i učitelé jsme tlačeni čím dál menší děti rozvíjet a dávat je třeba na kroužky angličtiny, hudebních nástrojů, tanců. A teď musím říct, že nemám nic proti kroužkům v žádném případě, ale je důležité, aby jsme si uvědomili, co zásadního přináší ta volná hra a podívali se na rozvrh dítěte, jestli má dost času každý den pro tu svoji svobodnou neřízenou hru. A pokud ne, tak to může mít zase nějaké velké důsledky pro jeho další vývoj. Druhý zloděj, který často bývá hlavně v pokojíčcích, je zahlcený prostor a mysl. V dnešní době jsou děti často zahlceny hračkami a možnostmi, co můžou dělat, ale jsou to ty jednorázové možnosti, tak jak jste to psali v chatu. A jakmile, možná jste to zažili, že když děti si uklidí pokojíček nebo přijdete na nové místo, tak ta hra se sklidní, začne vznikat nějaká nová, kreativní, protože jak ta hlava, tak ten prostor dává onen prostor na vznik něčeho nového. Takže rozhodně nemusíte ty hračky vyhazovat, ale můžete je dát třeba 2/3 do krabic, někam ukryt do sklepa na půdu a zase třeba na další měsíc vytáhnout a vyměňovat. A třetí je nedůvěra od nás dospělých právě, co děti zvládnou, co je nebezpečné a tak dále. Na to navazuje takzvaný přehnaný ochranitelská péče, kdy my často to první miminko, se kterým se setkáme, je to naše a my rodiče nemáme reálnou zkušenost, co to dítě přežije. V tom jsou daleko zkušenější učitelé ve školkách a ve školách, protože oni mají lépe nakoukáno, co ty malé opičky, jak jsou drsné. A my, já ačkoliv si myslím, že jsem odolná maminka, tak vidím, jak u toho čtvrtého Vítka jsem daleko víc ještě popustila tu jeho sebe, zodpovědnost, a jak ho to neomezovalo, jak opravdu přežil a jsou všichni zdraví a spokojení. Další, také to zaznělo v chatu, pokud my jako dospělí jsme stále v roli ředitele a řídíme ten čas, tak ta svobodná hra nemůže vyrůst. Další, co hodně narušuje, je rivalita jak mezi sourozenci nebo ve třídě. Pokud chceme, aby tam ta hra běžela, tak musíme nejdřív opečovat tu atmosféru, aby tam bylo dětem dobře, a pak zase ta hra startuje. Vůbec nevadí, když chvilku tam je nějaký boj, chvilku nějaké pohádání, ale ta zdravá herní dětská skupina to většinou vyřeší sama nebo vy jim trochu pomůžete. V dnešním světě je víc a víc dětí, které jsou sami mezi dospělými, což některým typům dětí nevadí, ale většina dětí opravdu potřebuje tu různověkou herní skupinu k tomu, aby spoustu těch her mohlo odstartovat. Čas z médií, o tom jste mluvili. A co je velký žrout, tak je, když ty děti, dnešní děti, pravděpodobně budou první generací, která je víc pod střechou než venku. To za celou historii lidskou nebylo. Teď, jestli vás můžu opět požádat, já dám prostor Marcelce, jestli to chce komentovat, a vy zkuste zase zmínit 3 věci, které naopak startují hru. Takže pokud byste chtěli u dětí, které třeba nebyly tak moc zvyklé si hrát, nebo už jsou zvyklé, jenom na to neměli čas, na co já jako herní průvodce musím myslet, jaké 3 věci bych jim měla dopřát? Možno keď si hovorila o tom organizovanom čase, tak vlastne poznám to zo svojho okolia. Aj akurát včera mi pravil kamarát, že má 4-ročnú dcérku a vlastne ona 2-krát v týždni má anglický jazyk, potom čo skončí materská škôlka, takže ona vlastne ešte od 4. do 5. má angličtinu, mala 4-ročné dieťa. Že my ako dospelí máme takú tú obavu, aby sme niečo nepremeškali, že tým dieťom chceme dať toho čo najviac a vlastne robíme to v tej dobrej viere, aby moje dieťa o niečo neprišlo, alebo to potom sa bude odrážať, či bude úspešné v živote, alebo nebude úspešné. To na doplnenie opäť toho, čo si spomínala. A takých príkladov vlastne, veď takých rodičov
je veľa vlastne, že chceme maximum, ale možno i možno tie deti o niečo oberáme. No a... objevuje, jestli sa niečo objevuje v chatu. Áno, máme tu už Nuda štartuje slobodnú hru. Super. Príroda, časť, čas, voľnosť. Skvelé. Veď Nuda sa tu opakuje. Trpezlivosť ešte. Mm-hmm. Tie ostatné veci sa opakujú. Super, super. Podpora v hre. Mm-hmm. Voľný priestor, dôvera. Skvelé. Mm-hmm. No tak zase... Hnedka by ste, teda část by sme mohli skočiť, pretože je vidieť, že ste vybavení vším, co potrebujete. Takže dle nás, navazuje to na ty zlodeje, nejdůležitější je, aby deti měly ten volný čas. Dle těch výzkumů a nějaké ohlédnutí do historie, deti si dokázali hrát jak v koncentračním táboře, v době otroctví, na smetišti, na kanále. Opravdu ta hra má až magickou sílu a deti si dokáží hrát kdekoliv, ale pokud k tomu nemají čas, tak prostě ta hra nemá šanci vyrůst. Hned druhá věc je, a to jste zmiňovali, volný prostor. Je důležité v dětských pokojíčcích nebo doma a ideálně i venku, pokud máte zahradu, nějaký kout zahrady nebo nějaký oblíbený lesík, park, louku, najít si místo, kam se vracíte a které je trošku v kompetenci dětí, kde můžou mít pro některé rodiče trochu nepořádek, chaos, cihly, klády, klacky, krabice, doma kupu, polštářů, ale je to jejich místo, kde můžou mít nějaké právě i svoje buď trvalé nebo měnící se neustále stavby. A opravdu tenhle volný prostor je zásadní. A třetí, už jsme o tom mluvili, je onen volný materiál. Jakmile my dáme jenom tento hřiště s herníma prvkama a pískem a nic víc tam nebude, tak ty děcka budou ochuzené. Ať je to přírodní materiál, nebo ať jsou to kartony, odřezky dřev, nemusí toho být moc, aby jsme ty děti zase nezahltili. A jenom takový příklad. Existují takzvaná dobrodružná hřiště, která vymysleli tuším v Dánsku po druhé světové válce, kdy si jeden architekt všiml, že děti, ačkoliv měli hřiště, tak si raději hráli na rozbombardovaných ulicích. A on byl moudrý a nejdřív ty děti pozoroval a zjistil, že děti potřebují ten volný materiál a díky tomu mohli stavět jednou domeček, po druhé bunkr, pak raketu, hrad, po každé něco jiného a začal vymýšlet právě dobrodružná hřiště, která často vypadají jako skladiště nebo skládka a pro některé rodiče je to nebezpečné místo a často jsou tam ti herní průvodci, které dětem pomáhají a provádí je jim. A krásně to funguje a já doufám, že budou takové vznikat i v Čechách a na Slovensku. Takže tady příklady, co může být i doma. Čím jednodušší, tím vlastně to dovoluje různorodější hru. Tady Nuda, která vy jste ji zmiňovali mnohokrát. Pokud to není nějaká dlouhodobá nuda a špatná nálada, to je dobré u dětí řešit, ale pokud je to chvilková, tak je to nějaká nepohoda a to dítě je nuceno s tou nepohodou něco dělat a vymyslet si něco. A tu dovednost vymyslet si něco má. A pokud my mu nabízíme, no tak podělat tohle nebo tohle, a cítíme my zodpovědnost, že musíme najít zábavu pro děti, tak vlastně mu tuhle dovednost ztrácíme. Náš úkol je najít mu herní skupinu, pokud ji potřebuje, nebo najít nějaké podnětné prostředí. To je naše jako důležitá role. Ale jak si tam hrát, to už je často na nich. Mluvili jsme o něm přiměřeném nebezpečí, předávání zodpovědnosti a o dětské skupině. Všechno jsme zmiňovali, v čem je to opravdu zásadní. A mluvili jsme i o tom, že pokud tam není dlouhodobě přátelská atmosféra, tak ty hry zase nebudou nikdy tak plynule běžet. A tady bych měla potřebu zmínit, že i u nás každý den někdo je naštvaný, často i několikrát denně, ale jsou to takové ty krátké sinusoidy, a jinak ta hra běží v nějaké jako širší homeostázi, v nějakém širším pohodě. A každý naštve se něčím jiným. Naše Róza chce řídit tu hru, ale často naráží na děti, které ji nechtějí poslouchat. Sára, ta má zase spoustu emocí a chce je sdílet a pokud nemá problém, tak si ho vymyslí, aby ty emoce mohla sdílet. A pokud ta herní skupina se zná,
tak to většinou velmi dobře funguje a často to skončí nějakou právě bojovou hrou, která všechno uklidní. Také jsme už o tom mluvili, že každé dítě potřebuje si hrát, ale každé je trošku jinak. Takže nějaké dítě, když uvidí vodu a bahno, tak do něj nadšeně skočí, ale jsou děti, které se nechtějí umazat. My teda je doma bohužel nemáme, ale prý takové opravdu existují, které třeba nechtějí malovat ručníma barvama a tak. A je dobré to respektovat a nabízet, ale nenutit. A další, co často je otázka právě, jak ty děti rozvíjet, tak je dobré si uvědomit, že hra je opravdu nejpřirozenější a nejstarší forma učení. To je vlastně krásně vidět, když třeba jsme měli vodní bezobratlé, děti si dělali 2D modely, pozorovali v reálu, dělali si 3D modely, tak co udělalo každé dítě, když mělo svoji nějakou figurku vodního bezobratlého, samozřejmě zapadly do rolové hry. A najednou k vám chodily otázky, co se stane, když potápník potká na koplavku. Vlastně byly to mnohem zajímavější otázky, než kdybyste dětem řekli jenom nauč se mít bezobratlých. Další je téma lidské tělo, kdy děti využívají přírodniny a vlastně zase hrají si, hledají, pouští tu kreativitu, mohou i na chodník. Tady je příklad, že učitelé to používají i do distanční výuky, takže děti požádají, aby udělali a vlastně tu hru využívají k tomu, aby ty děcka to bavilo. Je špatné, když tu hru ohýbáme, aby jsme děti jako něco naučili, ale pokud naopak my využijeme tu sílu hry a dovolíme dětem, aby ji využili a nemusí, tak je to vlastně skvělá forma, jak ji využít. A tady to jsou třeba výstupy deváťáků, od kterých byste možná nečekali, že se do toho pustí, ale pokud jsou jako dlouhodobě v pohodě a umí si hrát, tak klidně půjdou i do takovéhle tvůrčí hravé aktivity. Kdyby někoho lákalo být takovýhlech hravých věcí, tak je to naučíme se venku.cz/škola doma, tam jsme v minulé jaro sdíleli nějaké tipy, jak si hrát a zároveň přitom objevovat ten svět. Jsou tam i nějaká krátká videa. Na webu, jak už jsem zmiňovala, najdete nějaké tipy do her, my tomu říkáme startéry hry. Přes 500 startérů najdete i v knížce a my nechceme dávat návody, jak si hrát, protože to by šlo proti svobodné hře, ale snažíme se ukazovat prostředí a typy aktivit, které máme zkušenost, že u dětí odstartují další hraní. Teď je tam třeba jaro, ochutnávka jara nebo hry s proutím, kdyby vás lákali. Máme i Facebook, kdybyste ho chtěli sledovat, Instagram, který teďka tolik nestíháme, ale máme ho. A kdyby vás to zajímalo, tak mnohem víc věcí, které se sem nevešly, tak najdete v knize. A tady je již tak na nás kontakt, kdybyste chtěli, a tuhle fotku dávám na závěr často proto, abyste si nemysleli, že z dětí, které jsou hodně ve svobodné hře, vyrostou anarchisti, malé opičky, které se nebudou umět chovat ve vyspělé společnosti, že opravdu troufnu si říct, že naše děti jsou normální, umí se chovat ve společnosti, umí respektovat potřeby okolí. A i když jsme byli třeba ve městě, v paneláku, když jsme tam ještě žili, tak tam, kde mohli, chodili na boso, ale když jsme šli do obchodu, tak jsem je požádala, aby se obuli, protože by to pro ostatní mohlo být nepříjemné, tak to prostě v klidu respektovali. Takže to jenom od nás. A já teď už dám slovo buď Marcelce nebo Lukášovi a přestanu tady sdílet obrazovku, kde prostor pro vaše otázky. Ano. Máme tu otázky, ktoré už vlastne boli poslané aj skôr. Tak, áno. V tejto chvíli som bez otázok, skôr som v očakávaní, nakoľko je v mojom okolí asi 80% rodičov, ktorí si myslia, že každá minúta detí musí byť organizovaná. Mhm. No, tady je to krásně naformulované, že vlastně je to potřeba a myšlenka náš dospělých, že my máme představu, že ty děti to potřebují a v tenhle okamžik je dobré se dětí zeptat, co by chtěli dělat, jak by chtěli ty svoje dny naplňovat. A moc doporučuji knížku od Rebeky Waldové, Láska a respekt hranice a teď nevím přesně, jak se to jmenuje ta knížka, ale ta hlavní myšlenka, nebo jedna z myšlenek je, že vlastně
dítě někdy jdeme na procházce a ono nám ukáže, hele, sojka, nebo hele, pták. A my hnedka, jakožto dospělí, máme pocit, a teďka je ta vzdělávací příležitost, dítě se zeptalo na sojku a my mu začneme říkat, to je sojka, té se říká policista lesa, má takovéhle pírka. Ale to dítě často v tom mladém věku s náma chce jenom sdílet ten zážitek. Takže když nám dítě nahodí nějakou takovouhle nahrávku, tak je dobré s ním jenom si sdílet. Ano, je tam pták, nebo hezky letí. Některé děti se ptají ve chvíli, kdy chtějí naši pozornost, protože zjistili, že my dospělí se s nimi nechceme moc hrát, ale když se na něco zeptají, na něco jakoby chytrého, tak my jim začneme moudře něco vyprávět a oni mají naši jako pozornost. Takže je pak dobré zjistit, jestli dítě chce naši pozornost nebo to vysvětlení. A teprve ve třetím schůdku, když se to dítě znovu zeptá na nějakou tu věc, tak ji chce vysvětlit. Teprve potom my přidáváme tady ten rozvoj toho racionálního těch informací. A vlastně dle zkušeností i těch výzkumů, děti, které měly dost času si vyhrát v dětství, tak si vlastně připravili všechny ty měkké dovednosti k tomu, jak znát sebe, své silné stránky, jak pracovat sami se svou, jak se naučit překonávat překážky, plánovat, vyjednávat s druhými. A pak vlastně pro ně učení je mnohem jednodušší. Takže oni vlastně to rychleji nasájou a dokáží se posouvat rychleji. Když my je vedeme cíleně pořád k tomu učení, tak vlastně to v sebe hlídání oni tak nerozvíjí. Takže rozhodně to není tak, že bychom děti neměli rozvíjet vůbec, ale měli bychom se vždycky ohlédnout na ten den nebo týden a říct si, jestli to dítě má dost času na tu svoji hru a řídit si svůj čas, aby si rozvíjelo všechny tady ty dovednosti. Pak je druhá věc, a to je podívat se na typ osobnosti toho dítěte. Protože jsou děti, které opravdu jsou takové racionální, chtějí rychle nasávat, chtějí vědět, jak ty věci fungují. A tam mám pocit, že je skvělé, když je ten dospělý rozvíjí, protože jim to vyhovuje. Ale je spousta dětí, které to nepotřebuje a jenom naplňují naše očekávání, protože si myslí, že se to od nich očekává, že to budou umět. A tam bych klidně vyzkoušela dát jim nejdřív prostor na hraní nebo jim dát vybrat. A jakmile to dítě má možnost si vybrat, tak vám řekne, jestli chce se s váma učit angličtinu, anebo si chce jít vyřádit. A nebo ideálně běžte ven, chvilku se hrajte na honěnou, a pak si někam sedněte na deku se svačinou a učte se tu angličtinu a pojmenovávejte věci kolem sebe. Děkujeme. A potom tu máme ďalšiu otázočku. Aké hry odporúčate pre rozvoj dieťaťa? Prípadne priestorová orientácia, čiže asi hry na rozvoj priestorovej orientácie. Skvělé. Tady zase já asi ze své podstaty bych měla potřebu počkat, až to dítě bude mít samo potřebu si to rozvíjet a tudíž půjde do těch her a já mu budu pomáhat. Až v ten okamžik já bych tam vstupovala s nějakými jako návrhy, ale pokud ten rodič má pocit, že to dítě to potřebuje, třeba že chodí do skauta a ztrácí se neustále, tak velmi dobře funguje a děti milují hry na skrývání pokladů. Takže vy můžete dětem schovat poklad a namalovat jim mapu. A pak, když pochopí ten princip, tak zase děti schovají poklad pro vás, třeba svačinu nebo kamínek, ulitu, a poprosíte je, aby vám oni nakreslili mapu. A když tohle hrajete opakovaně, tak oni se učí vlastně vnímat ten prostor, zakreslovat ho, vnímat nějaké orientační body. A pak můžete dělat různé šipkované nebo další jakoby dobrodružné výpravy po nějakých značkách. A co moc funguje, tak je zase stavba těch hřišť, kdy děti mají ten volný materiál a můžou stavět nějaké své větší konstrukce. Tak tam mám pocit, že to je ta jakoby užší prostorové vnímání, které je zase jakoby skvělé v předmatematických dovednostech. Vlastně jakékoliv konstrukční úlohy a konstrukce staveb, ať je to most, věž, hrad, domeček, to všechno je vlastně úžasný rozvoj matematiky. Potom to je
otázočka ešte. Do akého veku je slobodná hra dôležitá a kedy je vhodné s organizovaním voľného času začať? Mm-hmm. No, tak ja som trošku na to asi odpovedela, že myslím si, že tady sú dvě veľké veci. A to jedno je, jaký typ osobnosti dítěte mám doma. Jsou děti, které přirozeně tíhnou k tomu, že mají rády režim. Nějakou pravidelnou, očekávanou oporu, kdy se co stane, co bude zítra, co bude za další hodinu. A ty, na těch dětech to většinou poznáte, protože jim je v těchto situacích dobře a je fajn, když jim to nabídnete. Zase je pro ně výzva, když to nemají, ale je to jenom jednou za čas a chvilku. Pak je spousta dětí, které tohle vůbec nezajímá a nepotřebují. A u nich je dobré, aby si na to zvykali, ale je to podobně, jako když se děti učí, jestli budou používat levou nebo pravou ruku. Že teprve, když tu svoji si najdou, tak budou rozvíjet tu druhou. A ne, když jim jako nutíte, aby rozvíjeli nejdřív tu svoji nepreferovanou a potom tu preferovanou. Takže já jsem se snažila postupně nabízet těm dětem, jestli budou mít rádi ten den hodně naplánovaný. Zjistila jsem, že naše skupina to spíš tak nemusí mít, nesedí jim to. Ale třeba pak, když rostly, tak pro mě bylo důležité, aby se zapojovali do nějakých domácích prací. A tam už jsem vlastně dle toho, jak to dítě bylo schopné to zodpovědně pojmout, uvědomit si, co to přináší té celé rodině, tak už se tam zapojovali. Takže bych rozhodně hlídala, jaký typ toho dítěte je, protože některé to má rádo, některé naopak ne. Je fajn, když se to naučíme všichni, ale jde o to, v jakém věku. A tady je ta důležitá věc, že si myslím, že jako rodiče, jako učitele nebo průvodci dětí musíme rozvíjet onu citlivost k tomu, jaké to dítě je a k jeho potřebám. A jakmile máme pocit, že jsou naplněny potřeby toho dítěte a to dítě už dozrálo do věku, kdy to jako zvládne, tak mu klidně naložím nějakou další výzvu, ať je to právě v učení, v domácnosti nebo v nějakém výzvě venku. To je jedno. Ale vlastně nedá se říct nějaký konkrétní věk, protože u každého dítěte je to jinak. A je důležité, aby to dítě mělo nejdřív čas si dostatečně vyhrát, pak se zanořit a rozvíjet ten jakoby náš vědomý svět. Protože my dost často přetěžujeme ty vědomostní části mozku a ty ostatní vlastně nemají čas se rozvíjet. A přitom ty děti v budoucnu budou pravděpodobně potřebovat víc ty dovednosti, jak být kreativní, jak vyřešit nějaké problémy, jak spolupracovat, jak znát svoje silné stránky a rozvíjet, co je na mě jedinečného. A naopak takové ty encyklopedické znalosti dneska už pravděpodobně tolik potřebovat nebudou. Neznamená to, že by se neměly učit ty základy, to rozhodně ne, ale vlastně, jakmile to dítě, já také často to představuju, že když vidíte dítě, které je zanořené ve hře, takzvaném tom flow, plynutí, tak nemusí čůrat, nemusí na záchod, když se bouchne, tak mu to moc nevadí. A jakmile vy máte pocit, že když se děti něco učí a jsou ve stejném plynutí, tak je tam klidně nechte. Protože to je prostě, kdy náš mozek maximálně funguje a všechno jako je skvělé. Ale jakmile pozorujete dítě, které u toho tak jako sedí, moc se nesoustředí, je motoricky neklidné, tak pravděpodobně potřebuje buď jiný prostor nebo jinou aktivitu. No. Máme tu jeden dotaz, keď si vlastne hovorila aj o tej voľnej hre deti. Tak diváčka píše, zažila som situáciu počas oslavy narodenín, ocitli sa tam deti z rôznych rodín a hra sa presunula na dvor. Tam to bolo presne slobodné a deti si tú hru riadili sami. Potom sa na chvíľku presunuli k susedovi, ktorý mal nádherne vybagrovaný labyrint na základy domu. A moje deti prišli za mnou a chceli to vyskúšať, naháňať sa v nich. Presunul sa tam aj oslávenec s ďalšími a niektoré deti stáli a neboli si isté, či tam vlastne môžu ísť s tým, že spadnú, budú špinavé a tak ďalej.
A vlastne záver je, že finál bol taký, že všetky deti nakoniec spali u nás. Niektoré sa báli, že by dostali krik za to, že sú špinavé, takže sa všetko očistilo a odpralo. Toto bolo také smutné. Ale ináč celá situácia bola presne viditeľná. Ak na oslavu urobíme program, teraz TV, teraz karty, teraz kvíz, je to riadené a je to viac na škodu. Viele, ďakujem. To je nádherný příklad a vlastně jste vytvořili takový ostrůvek svobodné hry a zážitku, jak si děti můžou hrát. A zároveň tam bylo krásně vidět to, že ty děcka zevnitř je to táhlo do té hry a do toho jakoby živého prostředí, ale měli ty obavy z toho světa těch dospělých a ty scénáře, jak je důležité udržet si oblečení čisté a co se smí a co se nesmí. A je skvělé, že jste to dětem dopřáli a že viděli, že se takhle může řádit. A moc děkuju i tady za ten dovětek s tím, že když ty hry dětem nebo oslavy příliš řídíme, že v angličtině na to mají moc hezký název, že oni rozdělují hry na game a nebo play. A game jsou hry, které mají pravidla, jsou řízené a vlastně jsou nějak strukturované. Kdežto play, to je prostě hra, která plyne, mění se podle toho, kdo přijde do hry, vyvíjí se a nemá jasná pravidla. A právě my, dospělí, často necháváme děti si hrát a řídit jim to v tom v rámci game, což jsou deskovky a tak dále, a málo jim necháváme prostor na to free play, tu volnou hru. Takže díky, že jste do toho šli a že děti měly možnost to otestovat. My jsme podobné situace zažívali, když jsme chodili na hřiště právě v Praze, a naše děti, když šly do pískoviště, tak se hned právě zouvaly, protože byl prostě letní teplý den, tak proč by se nezuly? A když to viděli okolní děti, no tak samozřejmě jako se jim takhle rozsvítily oči a no tak a sundávali botičky a ponožky. A teď já jsem viděla ty zděšené výrazy těch maminek, když se zouvaly ty naše děti, to teda po mně koukali, jestli to vidím a jestli zasáhnu. Když pochopili, že nezasáhnu, tak teda se jako divili. No ale když ty jejich děti se začaly zouvat, no tak to byly pohledy, které mě propichovaly a hnedka běželi k těm dětem a obuj se a tak. A vlastně pak byly období, kdy jsme na ty hřiště chodili, když pršelo nebo když mrzlo a nebyly tam tady ty jiné děti, které bychom naváděli k nějakým nevhodným věcem, protože pak dostali prostě sekec mazec a to zase naše děti byly z toho úplně konsternované, proč ten dospělý je tak jako nevhodný, jako zlý na to mladé nebo menší dítě. A ještě možná poslednou otázočku. Ako sa dá motivovať rôzne vekové skupiny k jednej téme? No, ja asi bych ze sebe měla potřebu, že bych je nemotivovala k jednomu tématu. Pokud by to bylo v rámci svobodné hry, tak já nemám potřebu jakoby vlastně tu hru v rámci svobodné hry vy nemáte schopnost řídit. Vy vytvoříte podmínky, vyberete prostor, seženete ty děti nebo děláte nějaký záměr, proč jdou, ale pak ta hra se řídí a už my do toho nemůžeme. My můžeme být spoluhráč, který se to snaží ovlivňovat, ale většinou ty děti nás převálcují a vymyslí si to podle sebe. Takže pokud vy byste chtěla nějaké téma s dětmi rozvíjet, tak bych ho nechala až ve chvíli, kdy jim dám nejdřív dost prostoru na to, aby si vyhráli. A oni děti taky je ta svobodná hra někdy unaví a třeba potřebují trochu občerstvit, změnit kulisy, přidat nějaké nápady nebo svačinu. A v té chvíli, kdy oni se dostatečně vyhráli, tak bych jim nabídla nějaké své téma a tam bych očekávala, že třeba pokud bude dostatečně zajímavé a bude nasedat na jejich vnitřní motivaci a potřeby, takže je do toho chytnu. Ale pokud je to velká skupina, tak málo kdy je chytnete všechny. A nebo bych jim řekla, pokud je to téma, které potřebujete z nějakého důvodu probrat, vyřešit, tak jim to na férovku říct. Hele, teď jste měli dost času 2 hodiny si hrát, teďka potřebuju, aby jsme se věnovali tomuhle z toho a z toho důvodu, pojďme to zvládnout a pak zase budete mít prostor na vaši hru. Ale jinak, to je takzvané to zdospělení hry, kdy my tu hru chceme jako zatočit násilím k tomu našemu cíli. A to prostě nefunguje, bohužel.
Tak ešte nám tu pribudla jedna otázka, tak ešte vlastne nebola to posledná, bola to predposledná. Posledná teda je od Andreja. Vyrastajú vaše domškolácké deti v sebariadenom prostredí? No, tady zase já to nedokážu odpovídat stručně. Snažili jsme se o sebeřízené vzdělávání, nebo takzvaný unschooling, ale vydrželo nám to tak do třetí, čtvrté třídy, protože my tady v Čechách bohužel musíme jít dvakrát ročně na přezkoušení, nevím, jak to máte na Slovensku. A naše děti, já bych řekla, že oni jsou jako skvělí, oni už ráno vstanou s nadšením, zahrnou, jako hnedka se do něčeho vrhnout, nejsou to nějaké jako apatické bytosti, často stávají v 7 a už se do něčeho vrhají. Ale ty témata, které by měly probrat zrovna podle vzdělávacího systému u nás, tak se do nich jako nevrhnou. Takže oni třeba dokáží poznat, jestli to je znakoplavka nebo klešťanka, což jsem já se učila na vysoké škole, protože zrovna to je baví a dokáží. Třeba fotosyntézu jsme probírali, když jim bylo 6 let. Ale nějaká jiná témata, která zrovna nechtěli řešit, tak jako jim do toho dne nevpluli. Takže zhruba, když byla v 5. třídě, tak jsme se domluvili, že uděláme takovou změnu a teď se snažíme dopoledne, že každý děláme něco, co nás baví, ale děláme to společně a jakoby rozvíjíme se v těch tématech, které musíme probrat. Takže třeba se společně vrhneme na zlomky, děláme to venku nebo nějakou jinou zajímavou formou, ale už to není takové to sebeřízené vzdělávání, které bychom si mohli dovolit v Anglii, v Americe, na Novém Zélandu, protože nechceme vystavovat riziku naše přeskušující, kteří jsou skvělí, nebo školu, kde jsme nahlášeni. Takže už teďka se cíleně něčemu věnujeme, ale myslím si, že je to ve věku, kdy ty děcka už dokáží jako to přijmout, že prostě chcete se učit doma, v naší republice to jde tak a tak a je třeba, abyste zvládli něco. Takže pojďme najít cestu, která je pro vás příjemná a vlastně teďka je rozdárka v 6. třídě a troufnu si říct, že to funguje. Neumíme asi všechno tak, jak bychom měli, ale to mě uklidňují rodiče dětí, které chodí do školy, takže taky neumí všechno, co by měli umět v 6. nebo 4. třídě. Prokop třeba matematiku dělá s rozárkou v 6. třídě a mohl by dělat klidně se 7., takže tam jsou takové zase sinusoidy. Takže zatím mám pocit, že se rozvíjí a snažím se hledat takovou cestu, aby to pro ně dávalo smysl a ten systém jsme příliš nenarušovali. Takže sebeřízené vzdělávání teď už to úplně bohužel není. Chtěla vravím, že posledná, ale tak dobré, tak byla to predposledná. A ještě tu je jedna. Ako to potom dopadne s upratovaním po takýchto hrách? To je skvělé. Tam, já jsem zase na začátku dělala chybu, kdy právě já jsem se zanořila do těch her a já prostě, když se můžeme hrát, tak já prostě neřeším úklid a neřeším nic. A pak vždycky oni šli spát a já jsem měla tu domácnost, která byla v totálním chaosu. A pak, jak děti přirůstaly, nebo jich bylo víc a víc, tak jsem zjistila, že vlastně já jim nemůžu dávat tady tu jako full service. A postupně mě naučili jim předávat tu zodpovědnost. Takže tak, jak jsem cítila, nemůžu říct od nějakého věku, ale tak, jak jsem cítila, že můžou, tak, že už to jako jsou na to připravené, tak jsme uklízeli společně. Nechávala jsem jim ty přirozené důsledky, že když si ty věci zabahnili, tak si je museli umýt nebo se účastnit celého toho procesu. A teď máme velkou výhodu, co jsme jakoby na venkově, tak tady prostě se musí dojít pro dřevo, pro vodu, nakrmit zvířata. A jsou to takové ty jako opravdu věci, které ty děti vidí, že když to neudělají, tak bude zima. A zároveň jako tam říkám to, že když to budu všechno dělat já, tak já budu nespokojená a budou mít prostě doma zuřivou hrošici, což taky pro ně asi nebude příjemné. Ale není to tak, že bych nastavila, jakože od 3 let budete dělat tohle, od 8 let budete dělat tohle. Často máme nějaké, třeba jednou za půl roku, když je zase potřeba, tak si řekneme, sepíšeme si, co všechno je potřeba v té domácnosti dělat. Každý si vybere, co kdo chce. A pak si samozřejmě děti hodně hlídají, aby někdo nedělal toho víc a někdo míň. Pak různě si to vyměňují, ale nějak to funguje. Něco zvládnou a zase záleží, jaké jsou typologicky. Rozárka nejstarší vlastně třeba pečovat si o poličku svojí a oblečení zvládla velmi brzo, protože ona je ten systematik jako Petr. A
Další naši dva chlapci, ty se to myslím budou rozvíjet až třeba pomalu v dospělosti, až budou mít svoji partnerku, ale pořád je, jako se snažím taky rozvíjet v tomhle směru. Takže myslím si, že naše děti vlastně mají dost povinností, ale tím, že mám pocit, že na ně netlačíme spoustou těch vzdělávacích úkolů, co mají ty děti běžně ve škole, tak vlastně nemají příliš mnoho tlaku, co musí. Tak tím si myslím, že to mají jednodušší. Tak dobré. Či je tu otázka, či je u nás v Krásnych sadoch povolená voľná hra? My vlastne, náš program je taký, že my máme deti od tých 7.30 alebo od 8.00, ktoré ako prídu do tej 16. hodiny a popoludní po vyučovaní je školský klub, kde máme istú časť týždňa a istú časť dňa nejaké organizované aktivity, ako je práve angličtina, alebo máme prírodovedný krúžok, krúžok zdravého varenia, lesný parkour. A istá časť toho školského klubu je voľná hra, kde vlastne máme skvelú pani učiteľku, ktorá sa práve pri tejto voľnej hre stáva tým pozorovateľom, ako si hovorila. Je pozorovateľ, je tam v pozadí a necháva teda sa deti vyhrať. No a dobre, tak naozaj posledná otázka. Pozrám. No, tak to spojím do jednej. Ako prebiehajú skúšky vašich detí? Ako zvládate rivalitu detí? Ako nastavujete spoločne domáce práce? Rovnaké povinnosti všetkým, alebo niektoré áno, niektoré nie? Mm-hmm. Tak pre skúšení máme portfóliové, takže to väčšinou vypadá tak, že decka vždycky jdem na přeskoušení se strašnou hromadou věcí a děti tam ukazují, co za ten půl rok dělali. Tím, že hodně fotíme a natáčíme, tak vlastně tam mají i hodně fotek a videí a máme skvělou přeskoušující, která právě děti se na to těší, protože ona se ptá, co ty děti baví a vlastně z toho jim krásně vyvozuje tady, jako děláš češtinu, tady děláš matematiku, třeba jim řekne, baví tě psaní příběhů, je dobrý, aby si zapracovala na té gramatice a vlastně ta forma je jako skvělá pro naše děti, že se na to těší. Toho člověka, který přeskušuje, tak k němu mají maximální důvěru od malička. Pro mě to je někdy, jako já nejsem systematik, takže pro mě je důležité si ty momenty, kdy se něčemu věnujeme, tak to schovávat, ale jinak teďka to bude náročnější na druhém stupni, kde tam už je to po předmětech, ale i tam to pořád jakoby jde. A k té rivalitě, my se tomu věnujeme hodně v knížce a já bych si řekla, že u nás jakoby rivalita mezi sourozenci není. Možná je to troufalé, ale pro mě to byl asi jeden jako z velkých takových dlouhodobých projektů. Vlastně naučit sebe i děti mezi sebou fungovat tak, jak jsme byli hodně intenzivně spolu, tak aby jsme fungovali. A vlastně hodně času jsem u dětí byla jako takový katalyzátor a učila jsem je, nebo jsem jim tak jako modelovala, jak mají řešit mezi sebou problémy. A od malička, kdy třeba přišel nový sourozenec a byl tam problém, tak jsme třeba hráli, hodně mi pomohla kniha od Naomi Aldort, Vychováváme a rosteme spolu s dětmi, nevím, jestli je i ve slovenštině, ale myslím si, že je skvělá. A tam třeba hry, mocenské hry, kdy dítě má nějaký přetlak a ono nejdřív si to jde vypustit na vás, jako na ten bezpečný přístav, pokud vy jako rodič pro něj jste. Pokud vy mu nedáte tu možnost si to terapeuticky odehrát, tak jde na mladšího sourozence nebo domácího mazlíčka nebo kytky, nebo jde pomalovat stůl, prostě někam si ten svůj přetlak musí vypustit. A vy pokud tohle vychytáte a naučíte ty děti, aby tady ten přetlak šli vyřešit s vámi, takže právě zahrajete si nějakou tu mocenskou hru nebo polštářovou bitvu, tak spoustu těch přetlaků, které mezi sebou děti mají, tak můžete odfiltrovat. Další věc je, že musíte zjistit, kde ty tlaky vznikají. Někdy to je, že děti jsou málo venku nevyběhané, někdy vidí třeba v rámci videí nebo počítačových her spoustu násilí, které zase potřebují někde vypustit. U nás to třeba někdy fungovalo, když hlídala babička a ona po malých dětech chtěla příliš mnoho věcí, jak se dělají a příliš jim to řídila, tak pak po 3-hodinovém hlídání a třeba 2 dny
jsem musela jako terapeuticky je z toho dostávat, kdy oni mě dostávali do nějaké bezmoci a já jsem říkala, ježiš, už mi zase vyházel někdo ten koš s prádlem, já se z toho zblázním, uklidila jsem ho a dítě mě ho zase rozházelo, ale to byly ty nejmladší. A jak rostly, tak je myslím hrozně důležité s těma dětma mluvit, že každý jsme jiný a znát ty typologické jedinečnosti. Tady v tom nám pomáhá, že máme kamarádku Šárku Mikovou, nevím, jestli znáte stránky teorietypu.cz a ona má typologii, která navazuje na MBTI, ale daleko jakoby přesnější a mě to v tom strašně pomohlo, protože my třeba máme tu nejstarší, která je právě racionální, takový odměřený typ, zdánlivě, takže když byla malá, tak vypadala jako totální asociál, že s nikým nebude mluvit, nebude mít žádnou mimiku. A vlastně my jsme věděli proč, protože jsme znali ten typ osobnosti a že tu sociální inteligenci bude rozvíjet později. Naopak druhý prokůpek byl citově zaměřený muž, který prostě všechno bylo nespravedlivé a často plakal a tak. A zase někteří by s tím měli problém a my jsme věděli, proč to tak je. A vlastně mluvit s dětmi, když je nějaký problém, tak přijít tam a hlavně být sám v sobě v klidu, až tehdy přijít k dětem a zeptat se, co se stalo. Aby každé to dítě neřeklo, on mi sebral něco, ale zkusit jim říct, co potřebovalo to, které dítě. Protože oni si to často nedokážou říct. A vy, když je naučíte, aby každý řekl nahlas, co potřeboval, tak často jim to dojde a oni to vyřeší. A když to nevyřeší, tak zase tam chvilku být a nějak to s nimi řešit. A třeba s prokůpkem jemu přišlo nefér, že Rozárka něco dělá, aby měla víc něčeho, tak jsme mluvili hodně o tom, že právě ona tu sociální inteligenci bude rozvíjet později. A že je skvělý, že má jeho jako bráchu a on tohle má skvělou silnou dovednost a ona to od něj okouká. A vlastně naopak jsme jemu dali tu důležitost, že on jí to učí. A naopak Rozárka ho zase měla, krásně učila, aby si šel za svým, aby řekl, co on potřebuje a nenaplňoval pořád očekávání ostatních. A vlastně jsme se snažili posilovat tady ty jejich vztahy tím, že když byl problém, tak jsme ho jen tak rychle, nebuďte ticho, nenechte toho, nebo dostanete oba po hlavek, nebo běžte pryč, ale vlastně hodně času jsem tomu tehdy věnovala, tehdy jsem ještě tolik nepracovala a měla jsem čas hodně o tom mluvit. A teď si troufnu tvrdit, asi byste je museli vidět, ale říkají to i kamarádi, co takhle třeba se s nimi, když to jde, ještě jsme se potkávali, že vlastně naše děti nemají takové ty běžné sourozenecké půtky mezi sebou. Občas to přeženou, pohádají se, ale je to třeba jednou za týden, kdy tady je nějaké jako dusno a vlastně není to velký problém. Takže myslím si, že to je nějaká, že domů my musíme investovat ten čas a zároveň odstranit ty přetlaky, protože třeba škola často dětem dává jako mnoho přetlaků. Ty děti tam zažívají strašně nesvobody, strašně nějaké nepohody a pak přijdou domů a potřebují si to někde vypustit. A když vy tam nejste, tak je tam ten sourozenec a prostě to je takový začarovaný kruh. To je možná už len jedna otázka, ktorá vlastne úplne s tým súvisí, čo hovoríš a čiastočne si vlastne na ňu aj odpovedala. Čiže vstupovať do tých konfliktov detí? My to zase si snažíme podrobne popsat v knižce, že zase tady rozvíjejte svoji citlivosť. Jakmile ty deti znáte, tak znáte už jejich hladinu hluku, kdy tam vstoupit. A ja vstupuju ve chvíli, kdy poznám, že ty deti ztrácí tu sebekontrolu, a dostávají se do toho neandrtálce, který už prostě bude buď křičet nebo bouchat a v té chvíli vy tam máte být dřív. Protože pokud jsou ty děti malé, tak tu dovednost ještě nemají zvládnutou a vy jim máte pomoct. A pokud jste tam pozdě, tak je skvělé přijít a omluvit se, že za tu situaci můžete vy. A Naomi Aldor právě popisuje, že byste spálili rýži, byste tam nebyli dost rychle. A jakmile jsou ty děti starší, tak už to většinou umí si vyjednat a vy jim můžete dávat větší čas, prostor a pak se jich třeba i zeptat. Chcete moji pomoc? Chcete? A zase je dobré, když chtějí vaši pomoc, tak nepřijít a nenabízet jim ty možnosti hned, ale nejdřív jim nabídnout to, že vy parafrázujete, co se stalo, nebo oni vám můžou říct, co se stalo a zase dát tu zodpovědnost tím, aby vymýšleli možnosti.
Ale někdy naopak, to zase máte vykoukané, když si třeba dlouho hrajete na jednom místě, tak oni začnou ztrácet tu fantazii a pak pomůže jim třeba dát nějaké šátky do hry, nebo zvířátka do hry, nebo se přesunout a jít do jiného místa k potoku, nebo jim přinést svačinu, protože některé děti nejsou tak napojené na své tělo a nezjistí, že jsou unavené nebo že mají hlad a vy jim zase dáte. Takže tam pak vy nemusíte ani verbálně zasahovat a něco vysvětlovat, ale jenom trošičku pootočíte tu hru nebo dodáte nějaké potřeby těm dětem, které jim chybí. Takže vím, že jsem neodpověděla moc konkrétně, ale rozhodně je tam dobré vstupovat i nevstupovat a nakoukávat se situace, kdy se to hodí a vstoupit a kdy se to nehodí a nevstoupit. A je úplně jasné, že taky někdy bouchnete a ty děti vidí, že vy jste v nepohodě. A i to u nás je každý týden, kdy já bouchnu, ale je dobré pak přijít a říct, hele děti, to jsem nezvládla, byla jsem v emocích, to, co jsem říkala, jsem nemyslela vážně, pardon, příště to zkusím. A vlastně zase těm dětem modelujete to, co se stává jim. A oni vidí, že vy to přijmete, nebabráte si, nedáváte vinu někomu jinému a snažíte se to příště zvládnout o trošku lépe. Vyčerpali sme otázky, ale už aj celkom pokročili čas, koľko z toho na to štvrte. Možná aj účastníci. Takže my ti, Justinka, veľmi pekne ďakujeme za tvoj čas, za tvoje skúsenosti. My veríme, že sme odpovedali na nejaké otázky divákov a že to, čo sme vlastne to, o čom sme dnes hovorili, že to bolo pre nich prínosom. A my len môžeme povedať sami za seba, za naše Enviro triedy a vlastne za našu organizáciu, že budeme pripravovať ďalší webinár opäť na nejakú tému, s ktorou vlastne aj my zápasíme, alebo na ktorú aj vlastne my hľadáme riešenia. Takže opäť bude niečo v dohľadnej dobe a my vám pošleme informácie buď cez náš Facebook alebo cez našu stránku webovú. Takže Justinka, ešte raz ďakujeme. A vlastne ešte jedna vec. Ste sa pýtali viacerí, či bude k dispozícii prezentácia. A my vlastne robíme záznam z tohto webinára a ten bude na našom YouTube kanáli, takže vlastne sa k nemu dostanete aj keď si ho budete chcieť pozrieť niekedy neskôr a tam to vlastne bude všetko zachytené. Tak ešte raz ďakujeme všetkým vám a budeme sa tešiť opäť niekedy na budúce. Ja moc ďakujem za prostor a pozvání a i to, že vás tady vydrželo tak dlouho do tak pozdní hodina, že vás zajímá to téma svobodné hry, protože mnoho vědců se domnívá, že když si budeme děti i dospělí víc hrát, takže svět bude spokojenější místo. Tak by si a krásný večer. Pekný večer všetkým.